Buďte zdraví, moji milí, hlásí se vám divá matka, dnes z kuchyně, kde připravuji vepřovou saltimboccu. Je to italské jídlo a v překladu jsou to skoč do hubky. Původní italský recept je z telecího, ale nebojte se na to vzít libovou vepřovou kýtu, jako vidíte. Tu se nakrájíte na tenčí plátky a ty výjimečně, normálně to neděláme, ale takhle je pěkně naklepeme. Zároveň ty tmavší části té kýty ořízneme, necháme je stranou, použijeme do základu na vomáčku a děláme takovýhle malinký kousky. Mělo by to být v podstatě jídlo, který je téměř jednosoustově skočí do pusy. Vypadá to, že toho masa mám hodně na 3 porce, ale věřte mi, nezbyde vůbec nic. Potom si nadrtím pepř. Do tohohle receptu je to lepší, než dávat ten mletej. On tomu dá zase další rozměr. Když občas kousnete do toho hrubějšího pepře, je to doporučuju. Samozřejmě to lehoučce, ale jenom lehce osolím a každou tu jednu skoč do hubku pokladu lístkem šalvěje. Bez toho se v žádném případě neobejdeme. Potom si vezmu pančetu, skutečně pančetu, ne normální anglickou slaninu, rozdíl je markantní a každou tu skočtohubku delším plátkem obalím tak, aby ve spodu se mi ty plátky setkávaly. To nám zajistí, že nám tam zůstane ta šalvěj. Ukážeme si to na pánvi. No a ten vořez udělám na kousky a také zapepřím a dám tam zbytek šalvěje. Rozpálím si olej a na tom oleji, jak jinak, opékám skoč do hubky, ale z té zadní strany jako první. Tím se nám ta slanina hezky spojí a nebudou nám šalvějové listy někam utíkat. Moc tím nehejbám, aby se mi to spojilo ze zadu a nechám to tak minutku až 2 a pak to teprve otočím. Kdyby se vám to zdalo, jede to téměř na plný výkon, vidíte, mám to na 7, ale za začátku to šlo rychlejc. A s poslední várkou těch opečených skočdohubek opeču i stonky od šalvěje. Na výpek dám dělat do zlatova hezky ten ořez, ten potom zaleju vývarem a v tom vývaru je nechám dovařit. Pak přijde víno, já dávám manzanilu, což je velmi suchý sherry, je úplně na tohle pokrm geniální. Já ze sherry často vařím, ta mineralita v tom je úplně báječná. A potom vyndám ořez, který už je hezky opečený, nevyhazuju, on se taky sní. No a vomáčku zredukuju dál. Rozhodně to, co pustí ještě ty skoč do hubky, nevylévejte, dejte to do té vomáčky, no a podávejte to s domácíma hranolkama, tyhle jsou dělané v horkovzdušné fritéze a pokapané tou báječnou omáčkou. Rajčátka se k tomu taky moc hoděj. V téhle chvíli já nemusím nikoho volat do kuchyně, všichni na tohle jídlo jenom to ucejtěj, už mi tam stepujou za zády. Takže já servíruju a vám přeju krásnou dobrou chuť.